Salimku, ty jsi si vzal ty noty s sebou. Ty to s tím chodíš pořád, prosím tě, dneska jsi to dobře připravil. No, tak snad jo, vyhrálo se 3-0, takže spokojenost, dobrý. Máš radost vždycky, když ta premiéra vyjde, nebojíš se to horčení, první vyhrání z kapsy vyhání? No, tak já jsem zvyklý, první utkání, kam přijdu, tak vždycky většinou ten tým vyhraje. Jako premiéře, tak asi dvakrát se mi stalo, že jsme prohráli, ale tohleto, já myslím, že ve fotbale tohleto neplatí, že prostě je dobrý rozjet sezonu vítězstvím a pak na to navázat. Dneska jste vyhráli 3-0, ale ten zápas, viděl jsi na 3-0, je tak jednoduché, jako to skoro říká? Ne, určitě ne. Myslím, že ten soupeř byl velmi dobrý. Udělal vlastně posilu z tempa, vlastně jedno z nejlepších útočníků vlastně loňského přeboru a byl tam znám. Ten kousal do fulí zastavu 2-0, to nebylo hotový a myslím, že první poločas se mi zdál, že ten fotbal byl velmi dobrý z obou stran, že i oni se snažili kombinovat, že to bylo dobrý. No. Druhou půlku už to byla taková udržba, si zřejmě, vzhledem k tomu počasí a okolnostem okolo, ale první poločas svou kvalitu měl a pak už jsme tou udržbou to dotáhli k těm třem bodům, no. Takže spokojenost. Ty jsi trošku možná zariskoval, nebo jak se to tak nazvat, samozřejmě ne z násob z přípravy, ale chyběl Tomáš Pešír a ty si do útočné trojice namixoval dva nové hráče. S Davidem Průšou nastoupil Tomáš Literák a Dan Urban. Měl jsi z toho trochu respekt, jak si nám povede dopředu? Tak byla to taková sázka, tak já rád sázím, takže kor teda jako, myslím, jakoby obrazně řečeno v ohledně těch hráčů, takže jsem sadil na tyhle ty kluky, kteří se jevili celkem dobře. No, štěstí to vyšlo, no. Kdyby dal góla, myslím, že ta jako útočná síla byla docela v pořádku, tam se mi to líbilo. To, jako přechod rychlej, dobrý kombinace, hezký akce, mohl být víc gólu, ale samozřejmě jsme mohli inkasovat. Trošku mám výhradu k obranné činnosti celého týmu, ale tak na to bude čas teď to trošku poštelovat. Jak hodně chyběl Tomáš Pešír? Tak Tomáš chybí vždycky, tak Tomáš je prostě vůči osobnost tohle týmu a už nám chyběl v tom konci, ale zvládli jsme to i dneska. Tak každý je nahraditelný, ale tak samozřejmě budeme rádi, že Tomáš bude a o to ten tým si myslím může být silnější. Sali, drž si dobře svoje desky a opět namixuj v dalších zápasech tak takovou sestavu a taktiku, aby to vycházelo. Děkujeme za rozhovor. Jo. Děkuju, Tomáš, budu se snažit. Naschledanou.